dreams for the Red Queen under Crown of Stone. Eight voracious beasts born from eight restless nights. Four nails piercing the flesh of the sinner. One prayer for the summoned called by this song. Tis perhaps the countdown to oblivion for the once proud city of London. Tis perchance her inhabitants' last dance alone to face death and pestilence. Confronted by the eerie and unknown, mortals became desperate for answers. A flock's flight makes for an omen, the falling of a star, a dire presage. Turning to priests for interpretation when there was no reason to be found. When religion failed, men turned to science. I saw them build such vain cities, crafting machines made for endless war. New questions flourished as old answers withered. What is darkness but lurking sun? What is wall but enslaved stone? What is glass but tortured sand? What is song but a call to arms? What is hate but jilted love? What is life but death pending? To bylo velice dramatické. Ano. Vampir. Smrt. Since the apple was plucked from the sacred tree, mortality was believed to be God's punishment. A righteous snare to keep mankind from ascending to the stars. They were all so wrong. Death is not a wicked thing, nor some holy retribution. A true punishment would be to never know its sweet. Awaken from the harshness and be born once more. Že by vampir. No, vítejte u hry Vampir, upírského RPG s akčními prvky a hlavně s bohatým příběhem. A my jsme se právě pravděpodobně stali upírem, jak můžeme soudit podle těch děr na krku po takových hezkých špičácích. Máme žízeň. Máme žížu a tady ta slečna paní vypadá velice šťavnatě, že bychom si ji mohli vycucnout. A ne, my ji známe. Teda spíš ona zná nás. Oh, sestra. What have you done? Mary! Oh, no! Mary! Hold on! Please, hold on! Ale hra by měla být i silný nějaký detektivní prvek. Snažíme se totiž zjistit, kdo z nás upíra udělal. Uh,
No! Please, a moment, let me explain! This can't be happening. Oh! Au, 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 au. Boj, můžeme skákat? Nemůžeme skákat. Třeba sem, uvidíme. Oh, Mary. What have I done? What's all this about? Už se můžeme bránit, výborně. Můžeme se tady třeba schovat. Se každému omlouvá. Jasně, zabil jsem jenom teďka asi 5 lidí, ale nechci ti ublížit. No, zítra k obědu si asi budeme muset nechat ujít česnečku. Chtělo by to najít rakev. As white as bone. Song. A child born from darkness must take scent. Who's there? Are you referring to me? No. No. I still have so much to accomplish. So much. Still have so much left that needs doing. Paráda. To je další mrtvola, která si evidentně vystřelila mozek z hlavy, dobrý. Zajímavý dům. Máme injekci. Máme revolver. Johnny, this one's lost. We need to leave. And now. No. There's time. I can save him. That's the enemy coming. The orders are to evacuate the hospital. Oh. Done. He'll live. And now what? We fight. Killing is a hell of a lot easier than healing. OK, takže jsme byli armádní doktor. No, it never got easy. This makes no sense. None of it. Co? Kousl tě upír. Pak tě obrali. Odhodili tě někam do škarpy. Zabil si svoji sestru a teď ležíš někomu na posteli, nebo sedíš. Dává úplně perfektní smysl. No vidíš, teď ležíš. A nevím, co na tom nechápeš. Ano, ano, přesně tak, doktůrek. Oh. OK lidi, tohle byla hra Vampyr. Díky, že jste sledovali tohle video, díky, že jste sledovali tenhle stream. Náš hlavní hrdina se jde odprásknout. Nazdar Mumlinko, vítej z práce. Teda, vítej do práce, teda, ahoj do práce. Právě mi vystřelíme. Tak, to byl Vampyr, GG.
Jako fakt všechno. Jsem dostal achievement ještě dokonce nějaký. Ne, není to všechno. Dobrý. Ha! Okay. No, tak jsme si akorát tak zasvinili košily, udělali tam díru a... barvili... Povlečení. As mad as the moon, who tames blinding sunlight into reflection. Evolutions. Ok, takže nějaký ty schovky naše, ty postele, které máme různě, taky ty safe housey nám umožňují se vyvinout a odpočívat a utratit naše body zkušenostní pro vylevlování a pro vylepšení našich upírských schopností. A jenom na nás to si vybereme jako první. Mně se líbí teda Claws, to je takový, i když Bloodspear vypadá teda zajímavě, to vypadá zajímavě, to vypadá tak jako netradičně. Jo, a takhle to naplníme. Ok, přestanu si hrát. To je velice pravděpodobné, že to patří někomu, kdo mě stvořil. Ano. Spoiler, seš upír. Tam někdo tluče na dveře. Co to je? OK. Jo, aha, oni se k nám snaží dobít. Tak to jo, tak už jsem myslel, že máme jenom sousedy to nevychovaný, ale to jsou ti, co nás chtějí zabít, no tak. Máme super jump. Jo, to je ještě lepší než super jump. Je to pijavice, zapte tu pijavici. No, točí se mi hlava. I'm still in Southwark. It's unlocked, all right. Hello, Stan. To use your stake to stun. Okay, press F to bite and to bite stunned enemy. Okay. Au, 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 aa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 
Od sem? Já ho nemůžu vypít víckrát, OK. Zajímavé. Můžeme obírat mrtvoly. Tohle je ten náš kolík. A to je tohle, jo. A... tohle je to naše krvavý kopí, tím jsme si vyplejtvali teda krev. Co pak je tohle? Karanténa, ok. Nakažlivá choroba. Dobrý. To nevím, o čem mluví vůbec, tady nic nakažlivého není. No, chudák sestra. If only I had controlled my need for blood. Mary. Ale Krisa. Someone will pay for what happened to you. I can't believe I'm doing this. Co? Dáváš si Krisi k svačině? Another corpse. Have the very streets of London become a mausoleum. The man has been drained of all blood. Není to možná tak ta obrovská kaluž, která je pod ním? I follow the scent trail. Perhaps it will lead me to my assailant. Fresh blood. The smell is so
Tohle je dobré. Šup. Where has everyone gone? Tak, našli jsme novou skrýž. A můžeme tady utratit naše body zkušenostní. Tak, je tady něco jako workbench. Jo, takže si můžeme vykraftit nějaké zdravotnické potřeby k léčení občanů nebo obyvatel tady zdejších, séra, kterými se můžeme boostovat a upgrade zbraní. Můžeme upgradeovat cool normálně. Cool můžeme upgradeovat. Kdo by to byl věděl, že se dá upgradeovat cool? Máme 475 zkušenostních bodů, což není mnoho. Ale evidentně tady jde něco takového upgradeovat. Tělo, krev a kousnutí. Dáme takhle víc života. Dobrá. Že jsem to zrušil a nepotvrdil. Samozřejmě, že jsem to zrušil a nepotvrdil, protože jsem velice schopný hráč. Ano. Výborně.